Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Vyzýváme českou vládu, aby podpořila Polsko a Maďarsko v jejich boji za národní suverenitu. Braňme se proti diktátu Evropské unie. Polský ústavní soud na žádost premiéra Mateuše Moravěckého před dvěma týdny rozhodl, že polské právo je nadřazené právu Evropské unie. Jedná se o zcela průlomové rozhodnutí a nizozemský premiér Mark Rutte hodlá již na samitu unijních lídrů tento týden požadovat, aby Varšava nedostala od Evropské unie žádné peníze. Z mimořádného fondu obnovy. 24 miliard eur, tedy 610 miliard korun. No, to je ten fond obnovy, za který sami Poláci ručí a i Česká republika ručí za všechny ostatní země. To znamená, je to neuvěřitelné že Polsko ručí za ty peníze, za ty evropské dluhopisy, nebo unijní dluhopisy, a teďka Evropská unie jim z toho nechce dát peníze. No, neuvěřitelná situace. Evropská komise již také reagovala prohlášením, že bude hájit nadřazenost práva Evropské unie všemi prostředky a europoslanci i někteří další evropští politici označili verdikt za první krok Polska na cestě z Evropské sedmadvacítky, tedy z Evropské unie. Hnutí SPD odmítá, aby se Evropská komise, nizozemský premiér Rutte a případně další europoslanci vměšovali do vnitřních záležitostí jednotlivých států, v tomto případě Polska. Hnutí SPD je jediná parlamentní strana, která prosazuje obnovení svrchovanosti a suverenity naší republiky vystoupením z Evropské unie. Proto za zásadní považujeme přijetí funkčního zákona o referendu. Podporujeme spolupráci svobodných států v Evropě. Vyzýváme českou vládu, aby podpořila Polsko a Maďarsko v jejich boji za národní suverenitu.